Originálky.cz. Ahoj, všechny vás vítám u první letošní videorecenze a využiju té příležitosti a popřeju vám Happy New 2017, ale nebudem se zdržovat a jdem na to. Tentokrát jsem se podíval na Battlefield 1, výborná záležitost. Udělalo mi radost se podívat do v uvozovkách starý poctivý války. Je to po všech těch modern bazmecích příjemná změna. Co se týče singleplayerové kampaně, tak jak moc je krátká, tak je i vážně dobrá. Skládá se z 6 válečných příběhů z první světové války, která je opravdu báječným posazením a trefou do chutě, hlavně co se týče všech těch míst, zbraní, vozidel, plavidel a konfliktů. Jsou zpracovaný opravdu důvěryhodně a ačkoliv jsem to neověřoval, myslím si, že jsou založený, aspoň některý z nich, na opravdový story, která se opravdu stala. Každá ta story je z jiné části země a z jiné perspektivy válčení. Každá s poctivým a motivujícím scénářem. Netřeba ty jednotlivý příběhy rozebírat, i přesto ale řeknu, že ze všech Battlefieldů je to co do scénáře snad nejkvalitnější práce. Co se gameplaye týče, tak to kloubí zábavu s realistickou simulací. Ať už jsme jako pilot letadla, tankista, pěšák scout nebo pěšák jugger, tak se v tom pokaždý cítíme pohodlně. A situace, do kterých se v jednotlivých misích dostaneme, jsou dostatečně napínavý a dechberoucí. Fakt až takový, že se do toho dá opravdu kvalitně vžít. Natolik, aby jsme si je rádi zahráli znovu a na těžší obtížnost. I samotný ovládání je řešený přirozeně a pohodlně. Když zrovna něco neřídíme, tak střílíme z pušek, lehkých i těžkých samopalů, brokovnic, pistolí, ostřelovaček, k dispozici jsou granáty, miny, dynamity a styl boje si teda můžeme vždy zvolit dle chutě a nálady. Ne vždy jsme na nohou proti nohou, ale občas přijede i nějaká obrněná nepříjemnost, která nás vyvede z pohody a klidu. Na nohou je i spousta příležitostí, kdy můžeme rambit hlava nehlava, a nebo si misi odehrát potichu. Přišlo mi to dostatečně vyvážený a rád jsem si vyzkoušel obě metody a oba průchody. Za mě s tímhle spokojenost. Mise ani nejsou stereotypní, pokaždý jsou ty úkoly tak nějak jiný a nepřipadá nám, že opakujeme dokola stejnou činnost. Dál je tady samozřejmě multiplayer, který zůstává věrný tomu, čím Battlefield je a vždycky byl. Bojuje se ve vysokém počtu hráčů na velký otevřený mapě. Nemůžu si odpustit to, že posazení do první světové války byl fakt hodně dobrý nápad a funguje to líp, než jsem čekal. Působí to poctivě. Hlavní herní mód je Operations. Je to taková velká přetlačovaná se o území. Jedna banda tlačí, druhá brání a úkolem je samozřejmě vytlačit druhou stranu pryč do a z posledního úseku. Ty mapy, na kterých se to odehrává, svojí velikostí během hry nabízí tím, jak v ní postupujeme, i velkou proměnu okolí, která to drží zajímavý. Takováhle bitka může vydržet cvičnou hodinku jak nic. Ani jsem si nestihl všimnout, jak dlouho už to hraju. Celou dobu mě to bavilo natolik, že mi ten čas prostě letěl. Základní předpoklad je klasicky chytit dobrou bandu. Pak to valí. Mimo to je samozřejmě k dispozici už klasicky i Conquest, Domination, Rush, Team Deathmatch a War Pigeon, které je v podstatě Capture the Flag. Mapy jsou přirozený a pěkný. Do všech se vždycky rád vracím a jen se na ně dívat je paráda, což mě samozřejmě směřuje ke grafické stránce, přičemž si nemyslím, že toho musím moc říkat. Můžete vidět a posoudit sami. Zajímavý a motivující to taky udržuje klasický prvek, který by v takovéhle hře neměl chybět, a to je vývoj postavy. Za výkony jsme klasicky odměňovaný a za odměny si přizpůsobujeme postavu obrazu svýmu. Každý, kdo má rád FPSka, by si Battlefield 1 neměl nechat ujít. A kdo FPSka třeba ještě nehrál nebo na ně má názor neutrální, by si Battlefield 1 měl zahrát. Protože jestli nějaká hra přivede člověku chuť na tenhle typ hry, bude to právě Battlefield 1. Jestli se vám recenze líbí, dávejte odběry na naše kanály, a jestli se vám líbí Battlefield, tak kupujte na www.originalky.cz. Originálky.cz